air may be thin here in Mexico City, the atmosphere is anything but. The crowd have been chanting and singing, not just this afternoon, but throughout the entire weekend. There's a great love for Formula One here, and no small amount of expectation. Let's hope today's Grand Prix can meet it. At 2,285 meters above sea level, the thin air of the Autódromo Hermanos Rodríguez poses a unique challenge, not just to a driver's skill, but to the efficiency of their engines as well. 17 corners make up a lap of this 2.6-mile circuit, and you can expect incredible speeds in excess of 220 miles per hour, and overtaking too into the hard braking zones of turns 1 and turn 4. With me today, of course, is Anthony Davidson. Let's talk about Williams. They've had one retirement in the last 5 races. What do you think that says about the reliability of their car? It's a good statistic for sure, as it demonstrates not only mechanical reliability, but consistency from both drivers as well. These are two of the first boxes you have to tick for any successful season. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. An immense lap from Lewis Hamilton yesterday puts him on pole position, and it's Valtteri Bottas that completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Hülkenberg, Fernando Alonso, and a Ferrari. Perez, Sainz, Ricciardo, and Esteban Ocon. Vettel, Gasly, Charles Leclerc, and Ericsson. Grosjean, Van Dorn, Lance Stroll, and Brendan Hartley. Sirotkin and Kevin Magnussen rounds off the grid. Okay, the run into turn one isn't too long, so the pack will be bunched up. Take care. Zdraví vás, zase F261 a dneska vás vítám u třetího závodu od konce 7. sezóny mé kariéry v Mexico City, ale také dost možná i třetí závod od konce mé kariéry. Hodně uvažuji také o tom, jestli mám tu 8. sezonu točit nebo ne. Ale dost už těch keců. Tak odstartovali jsme a zase si to špatně odlepil. Už tohle to... Tak tohle ne. Ten start rozhodně nevyšel. Na pravou. 4 vole. Tak ani ten druhý start nevyšel. Uvidíme, co na třetí pokus. Taky ne. A taky jste si mohli všimnout, že mám penalizaci, navzdory tomu, že jsem se nejtěžší čas. To má za tu lehkou kolizi v druhém tréninku s kolegou Sebastianem Vettelem. Na brzy...
Tohle snad není pravda, tohle to. Virtual safety. Tohle ne, pardon. Right, let's beep. On se tady cpe taky. Kvůli mu se zdržel a začal další pozice. Špatně se toho lepil. Teď jsem dostal lehkou ránu od Gassiho. A tak to byl první. No ale teď už na tohle to prostě seru, já už... Tak na první to se posunul Max Verstappen. Já si ale musím vydat především, no i když bojujeme o pohár konstruktéru, tam to také není rozhodnuto. Vypadá to, že jedu sám. Ano, v boxe jsem sám. Už pojedu asi až do cíle na této sadě. Pozor, to se prostě propadlo na druhé místo. Není to nejsouší kolo. Teď ho, ale se byla Esteban Ocon. Ale teď si povolám na DRS, že mě k ničemu nebude. Já nechci se budeme ztratit jen do cíle. Thank you.
Zatáčíme jistější kolo. Uj, a svému přímovému kolegovi Vatrovi Botasovi. A žlutá, červená žlutá. Virtuální safety car. Lewis Hamilton z prvního místa, vážení přátelé, odstupuje. Jeho Mercedes nevydržel a Lewis Hamilton končí. Takže kolik odstaveného Mercedesu Lewise Hamiltona. Tady je! Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green. Tak. Končil nám leží virtuálního safety caru. Okay, the incident has been cleared. Let's get back up to racing speed. No a na první místě rázem zase Valtteri Bottas. Ale Bottas má za sebou na cestu Verstappena. Kamžitě dojíždí Sergej Sirotkina na Williamsu. Ale tady se to posral. Už je dostáhl na 9,7. Do prdele! Nikdo nezajel do boxu. Kuh.
is 7.9 seconds. Ale nemáme nikoho po boxe. A v boxech v první cíta Fernando Alonso, Nico Hülkenberg a Daniel Ricciardo. Tak první si už jsou v boxech. A Ricciardo padá za mě. Tak a pak se leží další jezdci, včetně Sebastiana Vettela. A já dojel vláček, který zavírá Sergej Sirotkin. Ten má před sebou Kevina Magnusena. Stroll jede do boxu, Fandon jede do boxu. A Kevin Magnussen také. A já se teď se bude dostávat také před Sebastiana Vettela. Dezesní zóna byla jenom jedna. Vlije se Sergej Sirotkin. A kontakt. Přijde Brandon Hartley a Sergio Perez. Hartley. Ten ještě nebyl v boxech a jde tam právě teď. Boxe také Romain Grosjean, Marcus Ericsson. Já jsem na pátém místě. Já už vypnu. Má to tu paliva. Ten to na mě chtěl zkusit. Budeme mít DRS stejně jako Vettel. Důl okamžitě do defenzivní stopy. Takže ještě je teď už výrazně vlevo. A jsme tam tři. Vettel to chce také využít. A vydělá jinou pozici. Ve stejné době se Max Verstappen posunul na první místo.
Verstappeny, to si to. Ale nezdá se mi, že by ujel Valtteri Bottasovi, já se musím bránit takový. Sebastiana Vettela, svého týmu, mého kolegy. A pak mi zdarí Carlos Sainz a Daniel Ricciardo to také, že proseduje. Contact. Brilliant. Nice move. Mind that front wing. It'll need replacing if it takes too much damage. A new strat. Tak. Tak to tam na mě zatočil. Tak to bylo poškození tedy těchto, jestli si kárt nějak nepomáhá. A jsme v poslední třetině. Je vteřiny. A bude se bránit útokům. Jak Daniel Ricciardo, tak také Carlos Sainz. Taky se bude obrana draží. Ale už to je také dojíždí. Jezdec Toro Rosso. Na devátém místě. Aby se náhodou nesmál ten čtvrtý vzadu před touto trojicí, tak se Sainz Ricciardo. Teď si říkáte, proč jsem nepoužil teda ten flashback po tom startu, kdy jsi si polámal první křídlo. A má kvůli tomu super softy. Jeho na těch pol. Ty vole, ještě časová penalizace. Čas se jenom posunul. A Sainz je nakonec štěstí. Thank you.
vás tedy potázce vrací. Na tom to? A Gasly má technické problémy. Uvidíme, jestli to není náhodou ten, který byl na devátém místě. Na sají. Já už si také dojeli oba, jestli za obru, jak Charles Leclerc, tak Marcus Ericsson. Perez také útočí. Perez chce stupně vítězů na domácí půdě. Ten se drží jeho týmovou kolika, až se vám na kon. Tak a vyjde to Čekovi. Vypadá to, že je zatím okolo čtvrtý a Perez třetí. To se v posledním kole. A bojuje se u několika front. Ten nejdůležitější jsou o stupně vítězů, ale taky je o první místo. Jak Bottas, tak Verstappen bojují po celý závod. Teďka to je lépe hned pro Bottase. A stále není nic rozhodnuto, dokud se neprojede cílovou čárou. Se to ani neskusilo, tady Bottas nakonec vítězí v Mexiku a Perez v nástupně vítězů před Okonem na domácí půdě. Sergio Perez nástupně vítězů a já si dojel pro páté místo. Ale navzdory odkopilnice hmotna se Mercedes raduje. Toto je velká náplast, Valtteri Bottas vítězí. Perez, pak to byl druhý Verstappen, který se který vlastně Valtteri Bottas celý závod bojoval. So as I say that, we can see the drivers coming out now to collect their trophies. It's yet more silverware to take back to their base in Brackley after another excellent Grand Prix. So
then, it's time to see how this result affects the driver's championship. Osmý Hulkenberg, devátý Vettel, that's extended their advantage at the top of the Marcus Ericsson ze Zaubrem. Mimo body Romain Grosjean, Charles Leclerc, Fernando Alonso, Pierre Gasly, Lance Stroll, Kevin Magnussen, Brendan Hartley, Sergio Rossi, Fernando Alonso a Lewis Hamilton jako jediný nedojel do cíle. Well, what a weekend that has been. Please join us next time for another thrilling installment of this Formula One season. Vlastně se nic u pohádů nezměnilo. Ale ještě se nerozhodlo. Už příště jde jen o 50 bodů. V posledních dvou závodech. Takže pokud následující závodě v Brazílii získá více než 8 bodů, měl bych být mistr světa. Pojďme si to přepočítat. Good day today. Tell us about it from your perspective. Oh, ciao, Claire. You had a bit of contact today. Who was at fault there? Oba dva jsme skvělí jezdci. Your team hasn't been investing in development of the car recently. No, vlastně už není do čeho. Už není do čeho. You had a few bumps and scrapes today. Who would you say is at fault? Ne, nebudu nikoho nasírat. Well, thanks anyway. Rivalita se stále vyvíjí, lepší prospěch pro Sebastiana Vettela, druhého rivala nemám. A zpátky kluky. Prospěch, i když to po něch chce showmanship. Commiserations on that result. It's been a tough weekend. Ještě 27 bodů za dva závodní víkendy. Tak season results. Kolik má? Ricardo má 3 výhry, já také 3. Ne, počkat, já mám 1, 2, 3, 4 výhry, Ricardo jenom 3. Takže je to skutečně tak. Pokud získám Brazílii aspoň 8 bodů víc než Daniel Ricciardo, jsem mistr světa. Takže kdybych dojel první, Ricciardo musí dojet druhý, aby se titul oddálil do Abu Dhabi ve Spojených arabských emirátech. Kdybych dojel druhý, měl bych 18 bodů. Pro oddálení mu musí dojet alespoň pátý. Vždy, takže kdybych byl první, tak Ricciardo musí dojet třetí, aby se stal mistrem světa. Kdyby Ricciardo dojel přede mnou, není co řešit. Vlastně i když pozor, ty vole. Co to počítám? Co to sakra počítám? Já jsem debil. Normálně. O 17 bodů víc. Než Ricciardo. Takže kdybych byl první. Tak. Ricciardo musí být nejhůře nebo nejlépe
Měl bych 25 bodů, měl jsem zase 8 bodů. Šesté místo. A vy se tam myslíte, že Ricardo potřebuje alespoň páté místo, pokud se šampion má rozhodnout až Abu Dhabi. A aby měl ještě šanci. Vedle to ani lídat nemusím. Za druhé místo to je 18 bodů. No to už Ricciardo nesmí bodovat. Od třetího místa dál ještě se nerozhodne. To je pouze první a druhé místo. No. To už bude asi z dnešního dílu všechno. Já děkuji, že jste se dívali a zatím na sedanou.